A dneska tu mám pro vás knížky, knižní přírůstky za prosinec. Takže, a jak se tady tak na to koukám, tak v prosinci vlastně všechny knížky, které jsem dostala, takže jsem dostala na Vánoce, od Ježíška, od knížíška, jak tomu budu chce říkat. Takže je toho docela tady hromada, ať jsem to nečekala, takže můžeme jít rovnou na to. První knížka mi udělala velikou radost, protože, ať jsem ji dostala jako poslední, protože se ukázalo, kdo z rodiny sleduje moje knižní videa. A tuhle knížku, kterou jsem měla, o které jsem mluvila ve videu Dopis k Ježíškovi, jsem dostala od mé tety Ivanky, takže ještě jednou děkuju. A moc se na ní těším a už jsem o ní mluvila, je to vlastně historický román od Sabinky, která píše pod pseudonymem Anna Beatrice Bartová o Jitce z Bubnu, takže tam udělala ohromnou radost a moc děkuji ještě jednou. Tak, potom tu mám další knížky, které jsem dostala od manžela, které vybral sám, takže se mi na to podívat, jak se trefil. Elena Ferrante, Prolhaný život dospělých, takže tahle knížka prolítla teďka sociálníma sítěma, myslím na podzim, nebo kdy vyšla, a já jsem o ní uvažovala, takže mi udělala obrovskou radost, když jsem ji našla pod stromečkem, takže se to, v tomto se vyloženě trefil do mého vkusu a já jsem ještě vlastně od Eleny Ferrante četla akorát Geniální přítelkyni, ty čtyři díly a pak jsem, ještě mám jednu doma knihu, tady někde za mnou. A teď nevím, jak se jmenuje, Mý opuštěnosti, myslím. A pořád jsem nevěděla, jestli mám do těch jejich knížek jít, protože jsou na to jako různý, jakoby rozporuplný reakce na ty knihy. Protože někdo říká, že Geniální přítelkyně byla jako taková jako wow a potom už ne. A tak já nevím, takže tahle si myslím, že bude super. Navíc ona zase vychází takhle v krásné jako edici, že to je taková jako podobná jakoby ta grafika. Takže jsem na ní zvědavá a myslím si, že tohle bude dobrý, protože toto je o nějaké dívce. 2 roky předtím, než otec odešel z domova, řekl mojí matce, že jsem velmi ošklivá. Zahajuje své vyprávění Giovanna, hlavní hrdinka románu Prolhaný život dospělých. Takže zase to bude o nějaké dívce, prostě o její cestě dospíváním a od dětství k dospělosti a myslím si, že jo, na to se těším, to bude super. To se Ježíšek trefil. Tak, druhou knihu, co jsem dostala, tak je tady tato, je krásná, jmenuje se Tajemná zahrada. A prostě je zvláštní už jenom tím, jak vypadá. Taková hodně hezká a dokonce je jako ilustro, dokonce má tam ilustrace. Takže vypadá tak zajímavý. Akorát já vůbec jako jsem moc nepochopila, o čem je. Tady píšou, knížka, kterou právě máte v ruce, je až neskutečně krásná a pronikavě silná. Je z toho šafránově mála vyprávění, jimž člověk podlehne, ať je mu 9, 32 nebo 78. Výjimečná knížka, příběh psaný pro čtenářky a právě tak pro čtenáře. Hned na začátku prožijeme hrůzu. Tak já nevím, to přijde, jestli to není trošku jako i pro děti třeba, jako nevím. Ale každopádně jsem zvědavá, co to bude a je krásná takhle. Takže vůbec teda nevím, jak moc o čem je, ale o nějaké zase dívce. Z Mary se během několika hodin stává sirotek a za několik dní musí opustit koloniální Indii, jediný domov, který dosud poznala. Vydává se ke vzdáleným příbuzným do Anglie, jenže v jejich velkém tmavém domě, který má snad stovku většinou nepoužívaných zamčených pokojů, nejméně jeden z nich ovšem ukrývá tajemství, se cítí, jako by zůstala na světě úplně sama. No, tak vidíme. Tak ona si ví, že jako zahrada téma, že? Takže Tajemná zahrada. Třetí knížku, kterou jsem dostala, se jmenuje Než vystydne káva od Toshikazu Kawaguchi a tady teda bohužel se stalo, že já už ji mám doma. A to je ta moje a ta, co jsem dostala, tak tu jsem nechala, ona je naštěstí zabalená v obalu, v igelitu.
Takže to sem chystám, že až otevřu knihkupectví, takže si ji prostě půjdu vyměnit, protože bych neměla dvě. A tím, že je vlastně taková originálně zabalená, takže si myslím, že to nebude žádný problém. A já teďka přemýšlím, jestli si mám vzít ten druhý díl, který vydal, který se jmenuje Než pravda vyjde najevo, anebo si vyberu něco úplně jiného. Takže nevím, já jsem ji teďka pro jistotu teda začala číst, abych věděla, jako jestli, a pak se rozhodnu, jestli si teda pořídím ještě teda místo toho ten druhý díl, anebo sáhnu po něčem úplně jiném. Protože tady na tuto knihu byly skvělé recenze, já jsem si koupila víceméně náhodou tenkrát, nevím, prostě jsem tak nějak náhodou si objednala. A na ten druhý díl někdo tvrdí, že není tak dobrý jako první, někdo zase tvrdí, že je super, že když se vám líbí první, bude se vám líbit i druhý, takže tuto knížku teďka aktuálně čtu a abych pak teda věděla, jestli si vezmu druhý díl nebo ne. Tak a pak tady mám dvě knížky, které jsem si nadělila sama, ještě v rámci akce u Dobrovského, mám takový dojem. Takže jedno je psychotriller od C.L. Taylor, Strach. Tady na konci píšou, zničili život, teď se mu rozhodla pomstit, ale možná se stane znovu jeho obětí. Takže toto by jsem objevila ve slevách za nějaký úplně sranda cenu a já jsem se dívala na databázi knih a ona má jako ku podivu hodně vysoké hodnocení, myslím si, že přes 80%, takže jsem se rozhodla, že si vezmu. A ještě jsem totiž se dívala ještě někde v levných knihách, myslím, byla taky od ní, taky úplně za pusu. Která jsem si ještě neobjednala, možná už tam nemají. Ale takže jsem ještě od této autorky nic nečetla, ale zaujala mě to, ta knížka je taky krásná. Takže jsem zvědavá a myslím si, že to bude dobrý, to bude nějaký asi pomstě, no. Takže to je Strach. A pak mám tady další knížku, co jsem si koupila takhle v nějaké té slevové akci. A to se jmenuje Prozření. A tady tahle knížka, ku podivu, má taky úplně strašně vysoký hodnocení a stála asi 40 korun. A prostě taky přes 80%, ne-li 90. A je to teda samozřejmě za války, to už jde jako poznat. A je to příběh německých válečných vdov. Až uhrančivě napsaný příběh německých válečných vdov ukazuje, že válku lze prohrát i dvakrát. Jednou fakticky, po druhé ztrátou veškerých životních iluzí a jistot. Takže to je o nějakých těch ženách německých, které se někam vydali. Na troskách nacistického Německa se Mariana von Lingenfelsová snaží splnit slib, který dala svému muži, popravenému za spoluúčasti při atentátu na Hitlera, nalézt a zachránit manželky a děti ostatních spiklenců. Společně s šestiletým Martinem se vydává přes zbědovanou zemi do Berlína, kde mezi sovětskými vojáky zakouší největší ženské ponížení chlapcova matka, krásná a naivní Benita. Později se podaří zachránit ještě Aniu a její dva syny, které konec války přivedl do sběrného tábora, stejně jako další miliony vykořeněných lidí. To je právě zase jedna z těch knížek, které to ukazují vlastně i z druhé strany. A líčí nám to, že vlastně nic není černobílý, že prostě tak, jak Němci byli prostě jako z Rudy, tak i ti Rusáci. A že možná byli ještě i krutější, možná v těch táborech třeba na Sibiři, to už jsem taky potom ještě dala jednu knížku. A vlastně myslím si, že ty ženy taky pak jako, protože jako v té válce, že jo, prostě ty ženy za to nemohly ani z jedné strany, že jo, ale prostě co zakoušeli i prostě od těch Rusáků i tady u nás, jako když je svobozovat Rusové, že jo, takže ono se taky vždycky není, že Rusové byly takový ty hvězdy a to byly taky pěkní barchanti, takže myslím, že to bude taky pěkný a má to fakt vysoký hodnocení, tak na to se taky hodně těším. Nevím, jestli budu čekat až do května, možná to budu zase nechám až na květen, ale je to asi klenot. No a potom tady mám poslední knížku, tu jsem dostala od manželovy maminky, která je taková naučná a jsou to pokojové rostliny. Krása v květech i listech a ta mi taky udělala velkou radost, protože já jsem taková pěstitelka na baterky. Dřív mi většina kytek uschla nebo nějakým způsobem odešla, teď už jsem se myslím trošku zlepšila a jako docela mě to baví to pěstování a tady v téhle knižce jsou právě super, že jsou takhle, no tady to zrovna mám,
že jsou tady takhle vždycky obrázky a popsáno, jak se mají testovat, jak se mají zalévat, toto taky zrovna mám, se koukám. Ten šáchorum zrovna od tetičky, ještě žije, zkazují, ještě neumřel mé péči. A je to takhle pěkně udělaný, takže za tu knížku jsem taky ráda, protože ono vždycky, když člověk jako třeba neví, jak se ta knížka jmenuje, tak si to těžko jako najde jako na internetu, že jo? Což já hodně hledám jako na internetu na ty knížky, vždycky, jak co pěstovat, jaký to chce podmínky, jak to chce světlo a ne vždycky právě člověk to jako najde, protože neví, jak se to jmenuje třeba. Takže tohle je super. Hele, zrovna begonie, no. Begonie, to bude oblíbený. Takže ta je fakt rád, takže tahle, takhle mám takovou jednu encyklopedii, takže za to taky moc děkuju. No a to je všechno. To je všechno, co jsem dostala od Ježíška knižního a ještě jsem si pořídila v prosinci nějaké e-knihy, ale protože jsem zjistila, že mám resty a na ty e-knihy jako zapomínám, protože tím, jak je tady nemám vždycky fyzicky, tak jsem se rozhodla, že na to natočím samostatný video. Všechny e-knihy, které jsem si koupila minulým roce, které jsem vám ještě neukazovala. Takže to bude až zvlášť. Takže to je takhle pro dnešek všechno. Mějte se krásně a ahoj!